Čauky a vítejte u další části z The Sims 4 z Legacy Challenge a dneska to bude velmi zajímavá epizoda, protože já jsem natáčela 2 epizody a spojila jsem je do jedné. S tím, že tady tu první vidíte tady v tomto timelapsu. Důvod, proč jsem to udělala, vám hnedka řeknu. Je to kvůli tomu, že v téhle části se v podstatě nic moc neodehrálo. Zkrátka jsem jenom zlepšovala vztahy, jak mezi Caitlyn a Xavierem, tak mezi Simíky vlastně s pejsky. Nebo spíše mezi Xavierem a těmi pejsky, protože jak se Xavier přistěhoval, tak s nimi moc neměl žádný vztah a to se mi moc nelíbilo. Takže jsem si říkala, že bych to mohla nějako spravit. Každopádně, když jsem se na tu část tak jako dívala, přemýšlela jsem o tom, tak jsem si říkala, že by to pro vás nemuselo být tak záživné, takže jsem se rozhodla, že ve výsledku spojím 2 části dohromady. Možná je to takový trošičku špatný, ale myslím si, že když jsem teď ty části dala dohromady, tak z toho vznikl krásný celek, mně se to teda moc líbilo, myslím si, že i pro vás by to mohlo být takové fajn, že to máte tak jako 2 v jednom, jestli to tak můžu říct. Když se tady podíváte na to, co se tady snažím vytvořit, tak je to zlepšování vztahu i romantického. Z jakého důvodu? Já jsem přemýšlela, že by bylo možná nejlepší teď, když už je Caitlyn dospělá a brzo bude i Xavier vlastně dospělý a ne mladý dospělý, tak se začít snažit o miminko. V této části uvidíte jeden pokus, který se nevydařil, vlastně jako v této speed části. Pak ještě budete mít ten normální let's play, do kterého vám nebudu spoilovat. Každopádně vám řeknu, že tam jsme se pokoušeli dál, protože nastal den lásky. Tady opravdu vidíte, že nám do baráku přicházely samé návštěvy, takže jsme se tady s nimi seznamovali, zlepšovali jsme vztahy. Caitlyn si šla tady namalovat ještě hezky obrázek, aby si splnila do práce to, co potřebuje. Pořád nás někdo pak otravoval voláním, což nás moc nebavilo, ale tak co se dá dělat. Jak říkám, pracovali jsme na našem romantickém vztahu, pak jsme pracovali na vybudování vlastně i rodiny, což se nám bohužel nezdařilo a Caitlyn z toho pak byla lehce smutná, ale nevzdala to a doufá, že to vyjde příště, stejně tak jako v to doufám já i Xavier. Čauky, já vás zdravím u spojené 9. a 10. části. Tady přímo před námi můžete vidět Caitlyn, která vlastně tráví den lásky a tento rok už ho máme konečně s kým strávit, protože ona nejde do práce, Xavier tedy jde, ale to možná nějak jakoby časem vyřešíme. Každopádně v minulé části, kterou jste mohli vidět, tak na konci se tam stala taková věc a to ta, že jsem zkoušela vlastně Caitlyn přivést k těhotenství, nebo ne úplně já, ale já jsem to tam naklikla a zkrátka se nám to nějak nepovedlo, takže mě to dovedlo trošičku do rozpaku, protože přeci jen u nějakých párů i v realitě se děje, že to zkrátka nějak neklapne. Každopádně já bych tomu možná dala další pokus, i když jsem skrz Xaviera hodně na vážkách, nevím moc, co si o něm tak jako myslet, protože já už to říkám pořád, nebo ne pořád, ale už jsem to říkala, jak od nás utíkal a všechno a teď ještě to těhotenství nejde, tak jestli to zkrátka není nějaký náznak něčeho. Ale taky jsem se rozhodla, že předtím, než budeme mít děti my, tak dopřejeme potomstvo našim pejskům, Frenčímu a Annie a já vlastně nevím, proč jsem se tak rozhodla. Já jsem o těch štěňatech už mluvila a tady jsem vlastně dostala šanci, tak jsem se do toho tak hnedka jako opřela a přišlo mi to jako hrozně dobrý nápad, takže jsem o tom ani moc dlouho neuvažovala. A když se na ně podíváte, tak oni jsou úplně jako úžasní a mají se dokonce i rádi, takže to je ještě vlastně ta lepší část. A říkala jsem si, že Frenchieho jsme zachránili, Annie tak ta touží po lásce a po nějakém mateřském pudu. K zamyšlení. Hmm. Jsem říkala, že ona bude mít ráda vlastně všechny ty druhy, té jako nějaké konverzace a tohodle. Takže bych se tam nebála kliknout na ano.
Každopádně, když se na ně podíváte, tak já si myslím, že do sebe jakoby jsou tak nějak aspoň zamilovaní. Teď tedy mají naprosto úžasné vztahy, Caitlyn se s ním cítí správně a všechno. A tak si myslím, že by si zasloužil i kytičku. Což mě teda trošičku mrzí, že třeba mužům se nemůže dávat nějaký jiný dáreček než kytička. Napadá mě třeba nějaký parfém, nebo já vlastně moc nevím, co se dává chlapům na Valentína. Jakože by mu třeba mohla namalovat obraz, když je malířka. Proč ne, jo? To by bylo třeba hrozně zajímavé. Každopádně nedá se nic dělat, dají si kytku navzájem, on jí dá růži a ona mu dá sedmikrásku. Nevím, proč to tak mám, ale tohle je taková moje tradice, když nastane den lásky, že muž vždycky mojí Simince dává prostě růži a Siminka mu dává sedmikrásku, protože já tak někde v pozadí v hlavě si říkám, že Siminka mu to vrátí nějak jinak a třeba, že mu dá k té sedmikrásce ještě nějaký jiný dárek, i když to tak úplně nefunguje, tak prostě já to tak vnímám. Jakoby mají se fakt hodně rádi, dej jim to tady všechno a nová vlastnost osobnosti, romantik, no tak asi jakoby se tomu nebudeme bránit, že? Dáme to tam a tím pádem on bude vyžadovat o hodně více romantiky a takových všech věcí. Každopádně i Xavier za chvilku bude mít narozeniny, tak doufám, že se mi povede nějaká oslavička nebo něco podobného. On je teď okouzlil, jupi. A já si myslím, že Caitlyn by si ještě měla i tady budovat vztah s Frenchím, protože jak jsem v té minulé části hrála, tak sice jsem se zaměřovala na pejsky, ale s většinou to zní hrozně špatně, ale vlastně s oběma těmi pejsky, tak si budoval vztah hlavně Xavier a Caitlyn jako moc ne, protože mám dojem, že byla v práci a je to takový, že nechci to rozdělovat, takže jeden simík bude mít jednoho psa, druhý simík bude mít jednoho psa, teda druhýho psa, ale je to v tuhletu chvíli prostě to nejjednodušší, protože máme dva simíky, dva pejsky, takže jeden simík vezme jednoho pejska na vycházku, druhý simík druhého pejska na vycházku, ale co jsem chtěla říct tím nesmyslem, co jsem před chvílí řekla, je to, že bych si přála, aby i Caitlyn, i Xavier s těmi pejsky měli vlastně oba dva dobrý vztah a ne, aby jeden měl dobrý vztah s jedním a druhý s druhým. To prostě tak není. Já si myslím, že by měli mít oba dva pejsky rádi stejně a proto je mi ctí budovat jim takový krásný vztah. S tím, že Caitlyn má Annie, že jo, od malinka, takže s ním má o hodně lepší vztah než s Frenchím, kterého vlastně získala do rodiny teprve teď nedávno, ale byla bych velmi ráda, kdyby se zde zabydlel a kdyby tady byl šťastný. A já jsem vůbec nevěděla, že se můžu houpat na tomto křesílku. No a Caitlyn si krásně hraje a ukaž se, jak se budeš houpat. Jo, to je možná nějaký dobrý křeslo pro třeba důchodce, co si rádi čtou. A já přemýšlím, jestli jsem ho tam posadila jako trošičku kvůli tomu, aby se namotivoval na ty děti a volá nám tady, co pak chceš? Jo, jít na rande tady s nějakou siminkou. Mně to třeba přijde hrozně fascinující, protože, jak říkám, že hraju za kamerou, tak ano, opravdu hraju. A já jsem tady tohodle Borečka dala do vztahu vlastně se Xavierovou ségrou. A mně to přijde hrozně divný, že volá Xavierovi, jestli má pozvat na rande vlastně jinou holku, když jakoby je s jeho sestrou. To je opravdu velmi zvláštní. Každopádně myslím si, že Xavier si z toho nějak nedělá žádnou hlavu. A myslím si, že by mohl zavolat svým kamarádům, on s nimi tady moc není v kontaktu, on se zná i s Deanem, no pozor, pozor. Shromáždilo se nám tady doma pár jakoby lidí, já jsem dala tady interakce, ať si zavolají, vlastně s kamarády naklikala jsem to i Caitlyn, i když původně to byl můj plán pouze pro Xaviera a no jakoby nějak se tady objevil, byli úplně všichni dva. Blonďák jako nejlepší kamarád a vlastně přítel jeho ségry. A já tady jsem úplně zapomněla na to páření, takže to jdu provést znovu a doufám, že tentokrát budeme mít větší úspěch. A
je možná pravda, že starší pejsek už, já přeším, jak to mám říct, aby to neznělo tak, jak to nemá znít, ale zkrátka už je to starší pejsek, tak možná třeba to nebude tak jednoduché mít ty štěňátka, vlastně vůbec nevím, jestli se na tohle v simících hraje, to si vlastně vůbec neuvědomuju, že ani když jsem zkoušela mít miminka, oni jsou tak hezcí, a když jsem zkoušela mít miminka, tak snad nikdy tatínek nebyl důchodce, takže nevím, jestli je tam nějaký jakoby rozdíl v tom oplodňování, ale doufám, že ne. Každopádně tady za odměnu bych je vzala na nějakou tu pořádnou vycházku, na kterou já se těším. Ty dva necháme u nás doma, v pohodě, ať si tam počilujou. Ale vzala bych je asi do Sulány, protože tam určitě bude jakoby teplíčko, jenom nevím kam. Možná tady na tu plážičku je vezmem. Tak, každý prosím vás čapněte jednoho pejska hezky na vodítko a vydáme se tady společně na nějakou krásnou relaxační procházku. Já si myslím, že je tady krásně teplíčko, tak pejskům se to bude líbit, vám se to možná nebude líbit, protože máte dlouhé kalhoty, ale vypadá to hrozně sladce, no tak to je úžasný tohle. Když se tak dívám na Caitlyn, tak mám trošičku pocit, jako seká se mě to se omlouvám, ale mám trošičku pocit, jestli Malilinko nepřibrala, možná to přichází s věkem nebo s tím, že s ní tak moc nesportuju. Čeká štěňátka, oh my gosh, budeme mít potomky a každý jdou na jinou stranu. No nic, mi bude mít štěňátečka. Oh my gosh, já se tak těším. Já prostě miluju zvířátka, já je zbožňuju a Annie vlastně s Frenchím budou mít dokonce potomstvo jako naši historicky první dva pejsci. Nevím, jestli mu úplně budu startovat jako Legacy Challenge, že i ty jejich potomky budu rozmnožovat, ale třeba i jo. Jo a on vlastně musí jít do práce, takže vyraž tady přes celou pláž, no mohl by si trošičku pohnout, oni na tebe v té práci čekat fakt nebudou. A Frenchieho si zavolala vlastně Caitlyn, on se tady chudáček asi ztratil, tak ho zavoláme ještě jednou, aby tady tak za námi hezky přišel. No tak to je úžasný. A půjdeme domů asi pomalinku, protože ona sama nezvládne Henny? Annie? Annie. Ona to tady zalomila, bobinka. No ona je nádherná a hlavně je pecivál, takže super, akorát bude plná písku, no tak jí časem někdy dáme vanu, vyčešeme kožíšek a bude to v pohodě. Tak dorazili jsme domů a z nějakého důvodu tady je Kajza. Možná se snažila dívat skrz okna, jestli nejsme doma, ale moc toho neviděla, protože zrovna v ložnici máme závěsy. Každopádně ona je hrozně krásná, já to říkám pořád, a je z nějakého důvodu smutná, což nás mrzí, tak ji zkusíme snad rozveselit. Každopádně já se podívám, proč. Jo, já už asi vím. Ono je to kvůli tomu, že jsme jí odmítli vlastně to společné bydlení, což já jsem upřímně ani nevěděla, že tady nějaká taková možnost je, že vlastně když se zblížíte natolik s tím dalším simíkem, takže vám může nabídnout bydlení. A tím, že tahle ta challenge není úplně založená na tomto principu a nemyslím si ani, že je povoleno se nějak jako sestěhovat s nejlepší kamarádkou nebo tak, výborně, už se nám nebude řáchat v kalužích, tak jsem nad tím vlastně ani nepřemýšlela a nevěděla jsem, že to jako nějak Kajze ublíží. Možná za jiných podmínek bych volila činy jinak, ale tady to bohužel nešlo. No a Xavier je v práci a co bychom dělali jiného, než malovali. Ona je taky smutná. No, to mě mrzí, ale já doufám, že to s Kajzou teda nějakým způsobem přejdete a bude to dobrý. Důležitý kritik. Já třeba u těchto ukýnek vždycky klikám náhodně prostě, jo, já nad tím vůbec nepřemýšlím.
Přijde mi, že mockrát jsme neviděli Caitlyn se dívat na film a já jsem jí to naklikla z toho důvodu, aby trošičku tak jakoby počkala na Saviera, aby ho tedy přivítala s otevřenou náručí a už ho máme doma, takže můžeme zrušit dívání se na televizi. A já si myslím, že by se měl převlíct na tohle a trošičku se tady pozdravit z pejsky, protože jinak to nejde. No a říkala jsem si, že když je ten den lásky a oni se tak jako hodně romanticky zblížili, takže by na den lásky možná mohl vzniknout i jejich první potomek. A jak si dávají pusinku, on jezdí úplně hotový, to je krásný. This is so nice to watch. Jakože takhle bych si to nějak hezky představovala, že prostě za ňou přijde, dá jí pořádnýho hubana, protože prostě se na ní hrozně těšil, protože je do ní velmi, velmi, velmi moc zamilovaný a jde se na akci. A zase k nám jde Kajza. Ona to tady má asi nějakým způsobem jako ráda. Já vám ji možná ukážu trošičku zblízka, jo. Look at her. Já jsem jí dávala i tyhle brýle, mám je vlastně stažené a má velmi krásně vytvarovaný obličej. Je to siminka, kterou jsem tvořila, hodně dlouho zpátky a je to taková ta siminka, která vždycky byla můj boční děj, nikdy jsem za ní prostě nehrála a měla jsem ji třeba už tak ve 2 světech a nikde prostě nebyla tak moc specifická jako tady. A musíme vykoupat Frenchieho, protože se určitě někde vyčáchal, byl takový špinavý. A vlastně teďka je v tomto našem světě taková důležitá pejsek. Oh no. Co se děje, Caitlyn? Běž se seznámit. Go. No šup, rychle, než ti uteče. Proč nejdeš? Halo. On tady tak smutně jde, no to je Boban. Já prostě tady pro tohle mám absolutní jakoby slabost. Obnovím ho, protože možná je to nějaké zaseklé. No a asi ani tak to nepůjde. Už jde zpátky. Oh my gosh. No tak nevím, tak obnovím ještě ju. Běž, utíkej. Ono to nejde. Proč? Proč to nejde? Já už nevím, co jiného mám udělat. Ach jo. Nic, běž si prostě udělat těhotenský test. A teď přichází ta rozhodující část. Jestli to jakoby dopadne nebo nedopadne. Tak co, Caitlyn? Tak co? Jupi! Tada! Čekáme miminko! No, každopádně, kdybyste si ještě někdo nečetl pravidla tady této Legacy Challenge, které jsem si určila pro tuto challenge já, tak jsou vždycky v popisku videa. To je první věc, co vám raději řeknu, kdybyste si to třeba například chtěli ověřit. Každopádně já jsem se rozhodla, že v naší Legacy Challenge vždycky bude dědit nejstarší dcera. Což znamená, že půjdeme asi požádat pejsky, ať si lehnou, aby se taky vyspali, protože tohle to funguje. Tak v tuhle chvíli bych asi chtěla, aby třeba první mimčo byl chlapeček a potom bychom si druhý mimčo udělali a doufali bychom, že to bude holčička. Oh my gosh, a my rodíme s Annie. Oh, pane bože, Annie, hlavně dýchej, všechno to prodýchej. Já nevím, mě třeba mrzí, že tady není nějaká interakce, jakože bychom ji uklidnili, nebo hladili, nebo já nevím, drželi za ťapku, to asi se nedělá zrovna, ale prostě něco, aby jsme ji nějak jako podpořili, protože jako je to interakce? Asi nevím, ale celkově ta animace toho pejska, jako když rodí, jak má úplně ten zrychlený dech a tep, to je jako nádherné, ale byla bych ráda, kdybych jako simík mohla toho pejska nějakým způsobem jako podpořit, nevím, jestli třeba jako tleskáním nebo tak, ale tohle je pozice, kdy už rodíme. Pane bože, Annie, pojď, ať jsou aspoň 2 třeba, I would love to. Jednoho takového na styl Beagla a jednoho na styl Labradora, což nevím, jak bude vlastně vypadat, ale bylo by to mega nice. Hi! No, nevíme, co to je za plemeno.
Teda ne plemeno, to taky teda nevíme, ale hrozně mě mrzí, že tady ani nejde vlastně vidět, jestli je to štěňátko holčička nebo štěňátko jakoby chlapeček, takže já vždycky scrolluju kostkou a zjišťuju. A vzhledem k tomu, že tohle je chlapeček, tak to bude Huey. A máme druhý. Jo, a tady to vypadá na holčičku. Takže máme Hueyho a budeme mít ještě někoho z The Boys a teď mě nikdo nenapadá, někdo, kdo tam má normální jméno. Maeve. Oh my god, oni jsou fakt tak, jak jsem chtěla. This is so lovely. Jakože vypadají úplně nádherně, pak ještě záleží, jestli vyrostou a budou jako velcí psi, nebo budou mít velikost beagla. Každopádně říkala jsem to v té části, kdy jsem zase mluvila o štěňátkách, že my si je určitě doma nenecháme, dáme je nějakým známým. Já jsem přemýšlela, že jedno z nich by si mohla vzít Kajsa, a to z toho důvodu, že ona teda má už kočičku, ale ono to vypadá, že už si začíná budovat takovou jakoby rodinu, protože už se sestěhovala, nebo se minimálně sestěhuje brzy se svým přítelem, což je ten blonďák, který tady u nás docela nedávno byl a je to shodou okolností nejlepší přítel Saviera. Má tam tu kočičku a teď by tam ještě měli pejska a potom třeba ještě miminko, tak to by tak mohlo dopadnout, to bych se vůbec nezlobila. Haló, pane, nechcete se jít podívat na svoje štěňátka? A nebo asi nechce, on se s nimi, jak skáče. Tak to je krásný. Já prostě to rozšíření už mám tak dlouho a na tady tyhle ty věci já se nemůžu vynadívat, no tak to je úžasný. Každopádně přemýšlím, komu dáme to druhé štěňátko. Já jsem přemýšlela, že bychom ho dali Savierové ségře, ale don't know, možná ho dáme Andreji, což je taková ta blondýnka, vlastně sestra toho blonďáka, který žije s Kajzou. Já bych vám hrozně ráda řekla ty jména, ale já si je prostě jakoby nepamatuju, protože v našem ději si pamatuju jenom ty simíky, co jsou pro nás důležité, což znamená třeba Kajza nebo Vladimíra a možná bych se trošičku mohla nacítit na ty jména, no. Sestra vlastně Saviera je Sabrina, to si pamatuju, že jsem tam dávala takový jako krásný efekt, že jejich jména začínají na stejné písmeno a já to ráda dělám u sourozenců, i když jako nevím proč, protože v realitě se to asi moc nedaří. Tady ten Dowen má vlastně sestru, tu jsme ani v tomto let's play nepotkali, jenom si pamatuju, že jsem vám dávala její fotku v nějakých úplně začátcích, prostě v prvních dílech. A myslela jsem si, že se s ní seznámíme, protože jsem jí dávala vlastnost společenská a nakonec to vlastně úplně nedopadlo. A já jdu asi teda na prodej těch štěňátek. Dala jsem si za každého z nich vlastně 1000, protože jsou to kříženci. Když si to tak vezmete, tak Annie byla za 5000 simoleonů s tím, že my jsme měli slevu na 2000 simoleonů. Takže jsem to tak nějak jako ne extra poměrovala, ale trošičku jsem to popoměrovala. Tady konečně můžete vidět vlastně jako svět a rodinky, co já si tak jako trošičku vychovávám v pozadí. Nějaké jsme úplně moc nepotkali, což mi přijde jako hrozná škoda, ale tak co se dá dělat. Já nakonec nevím, komu ty pejsky dám, jednoho asi teda dám sem a uvidíme, jestli nakonec zůstane Andreji nebo Sabrině. Ten blonďák ještě nebydlí u Kajzy, takže Bůh ví, jak to dopadne. Vůbec nevím, kam to dám. Možná to pak přidělám, až se ke Kajze nastěhuje ten, že bych jim to dala, jakože až pak jako třeba dárek k tomu, že se k sobě nastěhovali. Nebo tak něco. Že bych to prvně třeba tady hodila to, no, nebo já nevím, to je takový hrozně, no, já to, já to hodím tady tomuhle borečkovi zatím a pak uvidíme, jak to předěláme.
Já bych to dala Kajze a tomu borcovi, až se sestěhují, aby jsme to měli hezky poblíž to štěňátko naše. No a tím bych ukončila tuto část, takže se mějte krásně a doufám, že se uvidíme u té další. Ahoj!